Aí, aí. Até que tenta por esses caras. Não, cara, não é pra mim isso, pô. Pra mim isso que é, não é pra mim isso que é. Pode que a Raya tá pra Já probereu spočí v tom, že ti řeknu vždycky spell a ty máš za úkol mi říct, jaký champ ho používá a na jakém tlačítku se to hraje. W od Jinx. Tactical Sweep. Kamil Dojtové. Incinerate. Viktora. Any? Ano. V? Ale jsem tlačil. V? Dragon's Rage? Lich Sin Arco. Já neznám vůbec pod, kámo. The Quickness. To je Rakan Ulti. Já neznám vůbec pod, kámo. Why the fuck you lying? Dancing Granite. Q od Jhina. Nimbus Strike? Fakt netuším. Aha. Spirit Rush? Spirit Rush, nevím. Já nevím. To co jsem věděl, ale nevím, co to začím pravdět. Tak to měl říct, jo. Je to ahry. Ježiš, to nehraju. Hero, ne. Jakože cesta. Tou cestou. Věgu? Večko? Ne. Asi je. Beat drop? To bude na mi E. Ale proto se tlačí to. Okej, okay, Noxious Trap. Je to vůbec Marksman? Toto se mi zdá, že je topař spíš. Teemo R? Knuckle down. Set. Kve? Jo. Arise? Azir V. Battle Roar? Sion? Eclipse. Tady tam ne. To je Leona W. Okay. Fakt? Jo. Pasivka. Sivir. Heroic Charge. Nevím. Aha. Spell Flux? Jsem neslyšel nikdy ani. Flux? Flux. Tak to fakt nevím. Co mám být Flux? Flux. To dostal rework tak 8x, to není fair. Alpha Strike? Muscle G, kvěčku. Going Rogue. Alistar E? Netuším vůbec. Axan? Proč já mám Axana? To ani není support. Ardent Blaze? Ještě jednou prosím. Ardent Blaze. To zní něco jako, co by měl brand, vole, ale... Nezvládám. Piercing Light znám, no. Relentless Pursuit, The Culling a Ardent Blaze, vole. Kámo. Mě to takhle jako napadlo, vole. Pane bože, já jsem úplně blbej, vole. Netoším. Kamil, pasivka? Takže je pasivka. Sleeping Blade?
To je Jon. Jasuo. E. Myslím. Alur. Evelyn W. Večko. Garden of Thorns. To je Zira Ult. Je to ze Ziru, je to. Je to Zira. Ale nemám tady napsat, že to bylo. Je to Ultima. Tak to bude Ečko. Ne, Q. Ne. Pasivka. I'm in my element, it's evident that there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the rich has got a medic.